Levá 6 ven, do levá 4. 40 horizont, pravá 4 ven. A brzda pravá 7 klouže teď. Levá 3 a brzda levá 6 zavři. Hned pravá 7 klouže. Okay. 10 brzda klouže, pravá 2 cel, levá 7 za gumu písek. Pravá 5 neřeš, 10 pravá 6 teč. Levá 3 brzda ven, levá 7 dlouhá klouže. 50 brzda pravá 7 C guma. Horizont půl. 30 levá 4 dlouhá. 20 brzda pravá 6 7 dlouhá dvakrát. 20 levá 6 7 dvakrát. 30 horizont brzda levá 3 středem. Brzda pravá 7 dvakrát za rok neřeš. Do levá 6. 40 brzda pravá 7 8 za rok. Levá 7 8. Pravá 2 a horizont. Brzda pravá 6 7, levá 6. Hned brzda pravá 7 neřeš. Levá 2 30, pravá 3 4 utáhne. Brzda levá 8 dlouhá. A pravá 7 8 za gumu teč. 30 brzda levá 7 8 neřeš. 20 horizont po levu. Brzda pravá 7 neřeš. Levá 3 pravá 6 7 C za gumy nese. A pravá 2. 30 pravá 2 C. 60 brzda, brzda, horizont po pravu. Do levá 7 neřeš. A brzda na dyť, pravá 7, 8 povolí na horizont. 10, levá 6, guma, 10. 30, levá 2. Do pravá 1. 50, pravá 3. Však se chvěje to. 30, levá 2, 50, cíl, levá 2 na horizont, na dyť, levá 4. Já myslím, že dobrý. Better.